Hezké ráno, my jsme pravda trošku zalitý mlhou, ale taky pivem, což je příjemná zpráva pro nás. A za chvilinku budeme taky zalitý muzikou, protože vlastně v Plzni v rámci pivního festivalu už probíhá zvuková zkouška a proto v tomhle stupu se budeme bavit hlavně o muzice. S námi je tady dramaturg celé akce Pavel Anděl. Pavle, ahoj. Ahoj, dobré ráno. No a začneme postupně, tak teď už zvučí první kapela. Je pravda, že takhle to tady zítra rozhodně neuvidíte. Loni tuším 40 000 lidí, takže letos by to mohlo být podobné. A já se ptám, jak to celý vypukne? Vypukne to celý tradičně, to znamená, nebo respektive částečně tradičně a částečně netradičně, protože začneme venku mimo pivovar na bulváru, kam jsme vytáhli vlastně tu spodní scénu a to všecko začne v 1 hodinu, kdy Vašek Berka narazí krásnej, dřevěný, úžasný sud. Tam budou fanfáry velikánský a pak všichni ty lidi, kteří tam budou, kterých doufejme bude hodně, tak se v průvodu přesunou s historickou bránou dovnitř, vlastně do tohohle prostoru. Tady se narazí další krásný dřevěný sud, zase Václav, zase fanfáry, krása a hned natvrdo to odstartuju JAR tady nahoře a tahle parta, která tady teď dneska zvučí nahoře, tak ty budou hrát na bulváru a vlastně program hudební začne Falešná ozvěna jako vlastně vítěz takový talentový soutěže, Prazdroj talentů, tak ty začnou někdy po 1 hodině na bulváru. Takže vstup do areálu je s 10. hodinou, samotný hudební program startuje teda ve 13 a protože tady jsou 2 stage, tak to pojďme teda probrat. Ta hlavní stage je pro který kapely a ta druhá je pro který? My jsme to letos úplně nerozdělovali. My jsme zkoušeli různě, že když ještě ta druhá stage byla vlastně v dolní části areálu, kde je to malinko menší a sevřenější, tak jsme zkoušeli takovou klubovou muziku. Zkoušeli jsme tam jako i velký kapely a když tam byla velká kapela, tak tam bylo hrozně narváno, tak jsme právě tu druhou stage vytáhli úplně ven na ten bulvár a tím pádem vlastně mísíme jako headlinery, velký kapely, populární kapely, jako jsou JAR, Tata Boys, Blue Effect, David Koller, mísíme s kapelama, který si myslím, že jsou strašně dobrý. Mladý, možná je lidi úplně neznají, ale garantuju, že je brzo fakt jako poznají, protože jsou to lidi, kteří jsou hrozně osobitý, talentovaný. A je to jako zjevení, který se strašně jako zvláštně, jako na té české scéně se to tak jako vyklubalo. A možná ty lidi to zachytili v rámci nějakých cen, ať už žebříku, nebo vinily, nebo Apola, nebo Andělů. Takže máme Felas, máme Ile, máme Midi Rabiket, máme Electric Lady, prostě to jsou party, které možná jako lidi neznají, ale fakt si je nenechte ujít, protože jsou fakt skvělí. Ale je to teda hudební zjevení, ne jako v obličeví, jo? No, v případě Electric Lady, což je jako holčina, která má půlku hlavu vyholenou a je taková celá expresivní, takže tak to všechno je obsaženo. To je jako všechno, i vizuálně, fakt je. Tak v Plzni jsou skvělý kapely, pojďme připomenout třeba Mandraže, což je plzeňská parta, takže vlastně Pilsner Fest je možná taky takový jádro zrodu těch nových talentů. Je to pravda, no. My se snažíme ty věci dávat dohromady tak, aby vedle těch velkých kapel měli prostor i kapely, které jsou někde na startu, ale už mají za sebou něco a už si myslím, že mají našlápnuto. Třeba Midi Rabiket, to je zase parta, která má v čele úžasnou jako zrzavou zpěvačku, která se jmenuje Žofie a je fakt úžasná. Takže i Žovka dorazí. Žovka dorazí, tak tahle parta třeba už hraje v Německu, ve Francii a hrajou elektroswing, česky, nebo respektive jako český elektroswing a je to jako neuvěřitelný. To je fakt jako roztancujou všechny. Ty jsi tady každý rok, takže ty vlastně máš tu zkušenost. To je takový trošku tulácký festival, že jo? Že přijdeš ráno a touláš se tím areálem tam a zpátky až do toho večera. Já si to hrozně užívám vlastně, protože já to celý jako vymyslím, postavíme si ty věci, zkomunikujeme s kapelama nějaké jako záležitosti a když ještě máme komunikativní jako kapely, což letos máme, tak ještě s nima vymyslíme nějakou jako nadstavbičku, což se letos povedlo úžasně, takže my budeme mít v jednom okamžiku bude hrát Blue Effect, pak se k Blue Effectu připojí Clarinet Factory, zahrajou společně, pak zahrajou Clarinet Factory samostatně a pak se k ním připojí Tata Boys. Že to bude takovej vlastně blok jako zvláštní, který lidi vlastně neuvidějí nikde jinde než tady. Já bych měl nápad na další rok, kdyby to šlo, že by zahrála ta první kapela, do toho by začala hrát ta druhá, ale svoji písničku. A k tomu by se ještě přidala ta třetí. Ale my jsme zkoušeli tady 2 roky nebo 3 roky zpátky, že si kapely hrály navzájem ty písničky. Tak ono se to v určitou dobu změní, ne? Pak už je ti jedno, co hraje. To jedno, jako pak už je to právě folk, takže v zásadě jako to bylo docela dobrý, no. Jak jsem říkal, ten tulácký festival, měl by se takový lidský návod, když sem teda zítra na 10. hodinu někdo přijde,
Jak je to rozložený jako na ty časy, kdy si dát pivko, kdy zkouknout tu kapelu a kdy třeba zkouknout návštěvnický centrum nebo ty řemesla, které tady jsou k dispozici? Ale já myslím, že jako klíčové okamžiky jsou kapely, které si ty lidi v tom programu najdou a chtějí je vidět. Pak když mají pocit, že už toho mají plný zuby nebo už je bolí hlavička trošku z toho hluku, tak si zalezou někde, kde je klid, to najdou taky celkem bez problémů. Tam si můžou dát pivko nebo nějakou dobrotu a pak se zase vrátí na nějakou kapelku, kterou mají rádi, nebo si zajdou prostě na třeba místry výčepní, aby se podívali, jak se fakt jako čepuje pivo jako špičkově. A pozor, 18:30, to je hromadný přípitek. To se vždycky na obou scénách jako hromadně připíjí, je propojená vlastně jako televizně, je to propojený, takže ty, co jsou u jedné scény, vidějí ty na druhý a obráceně. Ale to je to s takovým jako překvapením, který mi zakázali prozradit. Takže 18:30 my to nikomu neřekneme. Je to jenom mezi náma. Jenom mezi náma, chápu, jasně. Teď už se netočí, můžeš klidně. No tak bude překvapení. Tak jsme v pivovaru, je jasný, že piva bude víc než dost, nemusíme se ničeho bát. Co jídlo? Klobásky. Ale to je vždycky pro mě, to já toulám se mezi těma stánkama. A ochutnáváš, ty jsi vrchní ochutnávač. Jsem jako v podstatě ochutnávač. Já si vždycky zkontroluji, jestli ta kapela je připravená, jestli jsou v pohodě. Vždycky zkouknu začátek toho programu, jestli to je in time, jako tak, a pak si jdu ochutnávat. A vždycky okolo 10. už jsem úplně jak bečka. To je stres. To jsou fakt hrozný dobroty, jako. A ty dobroty jako vlastně fakt jako ochutnávám a to se nedá, to se fakt nedá. Takže tak, jak bylo v krásném českém filmu Na vašej pače jsme svině pobili, klobásky budu. A klobásky možná porostou i na stromech. Jak říkáš. Takže všeho bude dost, přátelé, toť pozvánka na Pilsner Fest. Ještě jednou pojďme připomenout, v kolik máme stát tady u plzeňského pivovaru. Přijít můžete samozřejmě kdykoliv od 10 dál, ale zásadní start je ve 13 hodin na bulváru, na té zavřený příjezdovce do Plzně, tak tam bude stát velká stage, tam bude Vašek Berka, nádherný sud, koňský povoz, fanfáry, všechno, co k Pilsner Festu patří, tak to tam bude. Ještě jeden dotaz, tvůj osobní odhad, kolik letos přijde lidí? Hele, má být krásný počasí, tak já to odhaduju 45. Že se ještě trumfne ten loňský rok. Já myslím, že jo, že loni nebylo úplně hezky a těch 40 přišlo, ale to má být fakt krásně, takový jako dozvuk babího léta, že se lidi nemusí bát toho, že bude jako vošklivě, trošku se možná večer ochladí, ale když si vezmou jako mikinku, jak to zvládnou, anebo když budou přebíhat mezi scénama, jak se zahřejou. Takže já fakt to šatřuju na 45. Pavel Anděl, moderátor zítřejší akce, v 10 hodin otevíráme, tak uvidíme se tady samozřejmě. Kluci, díky, už můžete jít domů. Na zkoušenou.